Takže čau komiksáci, zdraví vás Cigy. A Kuzury. To je komiksovky.cz. My jsme se nedávno sešli, no nedávno asi dva měsíce to je, nebo kolik. A nějak jsme se domluvili, že jsme začali ke komiksovkám točit nějaký videa. Že asi každý měsíc natočíme nějaký shrnutí měsíce, co se prostě odehrálo v tom komiksovém světě, filmovém. Nějaký novinky, probereme nějaký filmy, co byly. A rozhodně toho asi budeme točit i víc. Můžete nám kyně napsat do komentářů nebo na komiksovky.cz, co byste chtěli, aby jsme točili za videa. A my se tomu budeme nějak snažit přizpůsobit. Dneska jsme to tak nějak všechno sjeli narychlo, nějak tak jsme jako pozbírali informace a snažili se to dát dohromady. Co byla asi teď největší taková událost? To víme všichni, to bylo Infinity War. Přesně tak, skvělý film. Což je pesička film. Určitě bychom to chtěli probrat, co se nám líbilo, nějaké zajímavosti o tom. Určitě budeme spoilerovat, takže pokud jste ještě neviděli, ale počítám s tím, že už jste všichni viděli, tak když tak to přetočte, jestli jste ještě neviděli, dál. Tak. Začnu tě Infinity Warem. Určitě můžem. To mě tak řekni, jak se ti líbilo. Hele, já jsem z filmu byl nadšený. Vlastně od začátku, co film pustil, tak jsem přestal jíst popcorn a byl jsem ticho a čekal jsem vlastně, co se bude dít a jak se to bude dál vyvíjet, protože ten Thanos mě fakt už od začátku, skvělý záporák, výborně prokreslený. Fakt se mi líbil, jak to tam udělali, ta jeho motivace toho, těch získání těch kamenů nekonečná a myslím si, že u konce už bylo ticho úplně celý kino. Fakt posledních 5 minut filmu, všichni prostě ticho, otevřenou hubu, oči měli na to plátno, jak to, ty hrdinové vlastně podpadávali jeden za druhým. To určitě jo. Já si povím právě taky na začátek, jak jsem to koukal. A ještě vím snad, že jakoby na začátku, původně mělo by na začátku jakoby snad to Thanosova minulost, přesně. Jak vlastně vyhladili tu jeho, nebo vyhladili. Že se tam prostě přemnožili na té planetě a vlastně hladomor a tak, že vlastně tam celá ta planeta pochcípali. Takže to bylo, jsem slyšel, že to bylo celý vystříhlý ta scéna. Takhle, já hrozně doufám, že bude nějaká prodloužená verze filmu, protože celkově ten film byl podle mě hrozně urychlený, všechny ty scény byly takový prostě zbytečně urychlený, samozřejmě chápu to prostě. Původně bylo natočeno asi jako 4 hodiny filmu, což asi nemůže jít do kin, že jo, ale doufám, že bude prodloužená verze, kde tohleto přesně uvidíme. Tak jako mi vůbec nevadilo, kdyby tam byly ty 4 hodiny. Ta prodloužená určitě bude, až to vyjde na Blu-ray a tak uvidíme, jo, co všechno bude. Ale taky, jak říkáš, na začátku, jako tam byly ty Asgardiani mrtví. A nečekal jsem tak rychle jakoby Lokiho smrt. Vůbec. Já jsem taky jako čet, že má umřít, ale až tak jako v nějaký 15. minutě filmu, nebo ve 25. nebo prostě v první půl hodině, že má umřít, ale on prostě opět na začátku, bum, bum, bum. Což mě jakoby trošku sere, protože Loki je docela jako moje hodně oblíbená postava. Přesně, máme rádi a to. A jako já jsem byl už na začátku, já jsem úplně nechápal hned, jakoby, jak řekl, my máme Hulka. Jak jsem tam pustil, jako Thanos tam hrozně rozbil Hulka. Jsem jako nečekal, že ho tam jako během takový chvíle jako vyklepal ho slušně. Jak kdyby nic, víš co, tak jsem ještě nevěděl, jak nikdo ještě tak jakoby ve filmu jakoby tak nenamělal. No to, přesně, proto se Hulk pak asi bál, že jo, a už po zbytek filmu vlastně nebyla sven z Bruce a uvidíme, no, jak to bude. Počkej, to je trošku jiné, já jsem četl, byl to v nějakém rozhovoru s tím režisérem, myslím, Joe Russo to byl, že to není tak, že Hulk by se bál, ale prý je to kvůli tomu, že mají spolu jako s Brucem rozpor, že Hulkovi vadí, že neustále zachraňuje tu situaci, tak kvůli tomu, že to právě prý to nebylo kvůli tomu, jako, že se bál Thanose, ale že jako, mají spolu rozpor a nechce neustále zachraňovat situaci a prý chtěli režiséři ještě ukázat, že Bruce Banner se dokáže i sám poradit, že on doteďka byl takový jako takový strábek a čekal, že se promění v toho Hulka. Každopádně si myslím, že v Avengers 4 to bude určitě víc vysvětlený, tato situace, protože režiséři vlastně jakoby slibovali, že Hulk teď půjde od Thora Ragnaroku jako hodně, že se tam pohne ten jeho charakter a
už se taky nějak pořádně vyvine, takže uvidíme, jak to bude v Avengers 4 a jestli ho tam uvidíme zase jako Hulka, nebo jak to s ním dopadne. A každopádně, potom vlastně máš ten, že tam Heindam přesunul Hulka, já jsem si teda, první čekal, že přesune Thora. No určitě, no, já jsem taky by to strašně překvapilo, že fakt. Nečekal jsem, říkal jsem si, proč jako přesouvá jenom, no první jako Hulka, čekal jsem první, že Thora přesune. Nebo jsi to byl kvůli tomu, aby jakoby upozornil Avengers. No, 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 já jsem taky čet nějaký teorie jako tohohle, protože zrovna Hulka, ale jako taky jsem to nějak nepochopil sám, že fakt proč si Hulka, když tam mohl poslat Thora, který ho prostě znají se zamřela moc dlouhou dobu a snad to tam taky ještě někde bude vysvětlen tohleto, protože je jako škoda, že nevíme jako proč zrovna Hulka tam poslal. Asi, no, pak máš vlastně ten dopad Hulka. Jo. U Strange, jak ten s tím Wongem. Další vtipná scéna. Jo, jo. Což vlastně pak, jak Strange přijde pro ten jeho. Já jsem hrozně jsem čekal na tady to spojení postav, nebo až se uvidí Doctor Strange a Tony. Mm-hmm. To jsou jako dva takový jako namyšlenější charaktery, víš, tak jsem jakoby, a dost tam do sebe jedou, tady ty dva. Už vlastně od začátku. Je to super právě něco takového zase vidět. Je to vlastně Ebony Maw, takový hodně velký slizák, ale jediný mě fakt jako bavil z Black Orderu. Určitě. Že se mně zdál, že zbytek toho Black Orderu tam dostal jako málo prostoru, nebo chápeš, jako ty postavy. Já se taky myslím. Ebony Maw tam byl asi nejvíc jako celkově času na plátně a určitě jako nejvíc předal ty svoje schopnosti, který má. No. Takový ten charakter, co tě prostě sere v tom filmu. Že? No, no, no. Buďte rádi, jste děti Thanosovi a takhle. Tak zase, takový ten typ, jako ten charakter ty jako úplně nesnášíš v tom filmu a musí no, tam být, víš co. Že vlastně bylo to super, i ty boje vlastně s tím Strangem. I v komiksech vlastně vyslali Ebony Maw na zem a on vlastně ovládl Strange. Ovládl Strange a předával mu vlastně informace, co Avengers jakoby dělá, no. Byl to jakoby agent, no. Takže jakoby Avengers, je to super, je tam jakoby spousta akce, člověk se nasměje, asi nejvíc mě hláškama zabijou asi Drax. Já ze Strážců mám Draxe úplně nejradši, jenom kvůli těm hláškám a podle toho jeho chování, jo, je prostě tak švihlej a prostě to je prostě skvělá postava a jak vlastně umřel, což můžem z toho, jak Thanos tam vlastně se jakoby rozsekal na kostičky, myslím, že mimochodem Draxe. Přesně toho udělal i v komiksu Thanos. No, přesně tak. Tak úplně jsem říkal jako what? Jakože fakt jako už umřel takhle Drax, jo? Žádný hlášky už nebudou. Pak jsem byl jako rád, že Drax zůstal. Taky říkal. Jo, líbí se mi, mě se hrozně líbí, jak začnou Strážci galaxie, ta jejich scéna. Přesně. Tak ta atmosféra tě úplně ta atmosféra tě úplně navodí, že si řekneš úplně, to je film Strážci galaxie. A celkově jako tyhle ty filmy, když tam byla poprvé jako Wakanda, prostě ta hudba z toho filmu, jo. Že určitý, jo, tak už víš jako o co je, že. Mimochodem, bratři Russovi režiséři dovolili Jamesu Gunnovi, což je režisér Strážců galaxie, tak mu dokonce dovolili vybrat písničku, která ta úvodní těch Strážců. No, což je super, to mě. James Gunn dohlížel vlastně při Infinity War na ty své postavy, aby ty Strážci se drželi toho svého, aby to fungovalo. Což mi připomíná scénu Drax, jak tam zachrání Thora. Jak říká Quillovi, prostě ty jsi chlap, Quille, tohle je muž. Tohle je pohledný svalnatý muž. Ne, to bylo hrozně super, to. A ještě se mi, nebo jak tam Star-Lord, jak si zrubší ten hlas. Proč můj zrubší hlas? A hraje taky na tohle, že jo. Tohle je můj hlas. Ne, takových scén vlastně u těch Strážců na ladi tam bylo prostě víc. Stejně jako když se tam pak stále vlastně bavil s Gamorou, že jak tam se probírali a Drax tam pak jet asi ty oříšky nebo co to bylo, nebo jo, něco jo, tam jet a jim tak pomalu, že jo, že nevidíte, tam se smálo úplně celý kino a to byla úplně super scéna. Tak já jsem vám čekal, že původně vyšel jako film a tak jak jsem čekal, že uvidíme jako scénu, kde budou úplně všichni společně. Hmm.
Což se vlastně nestalo. Ale nevím, asi by to muselo být ještě delší, protože by se musel najednou, představ si, že to neby najednou asi viděl Winter Soldier, že jo. To je s tým, ale tak asi ty vztahy by tam asi nebyly úplně dobrý. No, kdo nám tam umřel vlastně, když nepočítám ty, co se vypařili? Gamora. To jsem vlastně, ale slyšel jsem, nebo četl jsem nějaký jako věci, že není mrtvá, že je v tom Soulstoneu. Přesně tak, u Gamory z těch postav, co umřeli, je největší pravděpodobnost, že se jakoby ještě vrátí, že se ještě ukáže. A nejvíc pravděpodobně, že se ještě jako vrátí postavy, který jakoby tam smazal. No, protože Spider-Man. Tam to jasný, protože už jsou vlastně potvrzeny ty pokračování. Já jsem si vlastně říkal, jak se, jakoby, že bude hrozně zvláštní, protože Spider-Man 2 má vyjít po Avengers 4 asi. No, někdy v létě, pokud zase. A víš, bude zvláštní, že půjdou trailer na Spider-Mana, když ještě nebude v kinech Avengers 4. A víš, jako pro lidi, co se to nevyznají moc tolik, jako v tom, chápeš? V tom Marvel světě, jasně, no. To nesleduju úplně. No, jasně, tak se někdo budu říkat úplně, jak to, že Spider-Man, když jako umřel v tom Infinity War, víš, že to bude podle mě takový, nevím, jestli tohle je úplně domyšlený. Scénáristi mimochodem a režiséři jako nás ujišťují, že postavy, které umřely, já si myslím, že to normálně jako smrtí, že už jako nebudou obživený, protože Marvel jako do teďka furt obživuje postavy. A podle mě, jakoby, mě by se zalíbilo, kdyby jako to už tak nechal, jako Vizna, Loki, když je to škoda. I tu Gamoru bych možná nechal mrtvou, ale to bylo jako takový zajímavější. No. Už je to toho vracení jako těch hrdinů moc, že vždycky někdo umře a najednou se prostě objeví, tak už prostě ty smrti nejsou věryhodný, jo. Prostě už je takový utáhlý za nos. Taková zajímavost, režisér Joe Russo potvrdil, že Valkyrie z Thora Ragnarok, že přežila. Stejně tak vlastně Korg a Mikkel. Jo, že prej zůstala, nebo byla v té druhé půlce Asgardianů, co Thanos nechal žít. Ale já, když si vybavu ten film, tak tohle se mi zdála celá zničená, neviděl jsem tam nikde jako půlku Asgardianů. Já jsem zase četl, že oni utekli v nějakým vlastně záchranným modulu. Vlastně jak třeba bylo u Strážců, jak odletěl vlastně Thor s Rocketem a Grootem, tak v nějakém takovém modulu oni odpluli, nějak se prej rozdělili už třeba dřív, nebo tak nějak. To by mohl být ten modul toho Grandmastera. Jak byla ta písnička, jak tam byla. No. Všechno je možný a uvidíme v Avengers 4, jestli tam budou ukázat nebo ne, což... Jasně, no. Taky taková věc, že vlastně postavy, co dostali méně prostoru Infinity War, tak by měli dostat víc prostoru ve čtyřce. Jako taky jsem určitě slyšel. Když to teďka vezmeš, tak vlastně zůstali jenom ty původní Avengers zůstali. Více ani jo. Iron Man, Captain, Black Widow, War Machine, ten myslím taky, že jo, ten se smazal. War Machine, vlastně Hulk, Bruce Banner jako a tak. Mimochodem do popisku vám dám odkaz, existují takový jednoduchý stránky, kam kliknete. A ukáže se vám prostě na obrazovce, jestli vás tam z vymazal, když luskou prsty, nebo ne. Já jsem to zkoušel, včera mě vymazal. Takže kdyby lusku, tak já tady nejsem. V nějakém rozhovoru se ptali těch bratrů Rusových, co mimochodem jako režírovali Winter Soldier a Civil War a teď Infinity War, všechno jsou skvělý filmy. Tak se jich ptali, jestli by... co by chtěli zrežírovat dál a jim by se líbilo, až dojde k tomu spojení mezi, až vlastně Disney bude vlastně Fox a budou mít Marvel zpátky dalších X postav, nevím kolik, vlastně X-meny, Fantastickou čtyřku a tak, tak bratři Russovi řekli, že by rádi natočili Secret Wars. Já jsem tohle informaci neslyšel, takže jo. Já jsem ji právě četl, což by bylo úplně super, tam všechny ty postavy. Nevím taky, jak by si s tím poradili, když jako věřím tomu, že... No určitě, tak mají nějaký zkušenosti už teď, furt toho, takže snad to bude lepší a lepší. Taky k Infinity Waru jako zábava je tam, já jsem se furt smál. Nečekal jsem, jakoby... Chvíli jsem se bál, že umře Tony.
jako ten nabod, ta nos. No, ale to jsem úplně, jako já jsem taky jako vyhrk, takhle jsem se zvednul a říkám to ne, jo. Ještě moc brzo, ještě do čtyřky. A normálně Tom Holland, představitel Spidermana, tak on se normálně dozvěděl, že umře nějak chvíli předtím, než natáčeli tu scénu. To jsem taky četl. Takže proto možná je na tom jakoby v té scéně jako šokovaný. Protože oni mu to neřekli, ale hlavně mu dávají nejméně informací, protože ten herec nejvíc spoileruje. On a přesně tak. Někde je to video, jak on fakt Spider-Man jako takovej prostě fakt před zeleným plátnem a teď tady jako dělej ty chvaty, je, že jo, jakože bojuješ a neřekneme ti vůbec proti komu budeš bojovat, abys náhodou se někde neprořekl. Jemu dokonce, když točil Infinity War, tak mají neřekli, s kým bojuje, takže on vůbec nevěděl, s kým jde do boje, což je jako vtipný, no. Co byla super věc, byl ten Soul Stone, kde nakonec bylo, že byl takhle vlastně na nějaký planetě. No, jakože... A byl tam té recka, prostě to bylo jako, úplně jako... To jsem úplně, jsem si říkal, kde to může být, kde to může být. Napadlo mě chvíli smrt, no přesně, úplně jako, hele, smrt, tyjo, to je to. Ale najednou recka, koukal jsem. Ale víš, že jsem četl nějaký článek, že toho herce viděli na natáčení někde, že se ho ptali, jestli je možná ještě návrat recka, víš co. Takže úplně najednou, bum. No, recka. Bum, byl tam chvilku a pak po zbytek filmu vlastně nic, ani nevíš. Jestli tam zůstal na té planetě, nebo... No to jo, vlastně... Jenom nevím, jestli mě trošku zklamalo, nesklamalo umístění toho kamene, že byly hrozný teorie, že to bude ve Wakandě, že díky tomu jakoby oni můžou mluvit s těma předkama. Dlouhá teorie je, že Heimdall má v očích ten soustol, že díky tomu vidí ty duše. Pak vyšel takový ten obrázek, kde byl vidět ten Tony naspojený a tam byl jako Tony, tak zase byly teorie, že Tony Stark je Soul Stone, nebo prostě něco takovýho. No Marvel nás dobře oklamal, každý jako pohledal. Jo, no, jakože nečekal jsem, že to bude tak, jakože ten Vormir a tak. Bitva ve Wakandě byla taky super. Bitva ve Wakandě byla super, ale celkově já jakože nadšenec jako hodně Wakandy a tenhle toho, protože úplně miluju jako zamluval jsem si hrozně tu kulturu a tato. Tak pro mě bylo hrozným zklamáním vlastně, že tam nevěli s nějakýma loděma, nezačali střílet nějakýma jako vesmírnýma loděma po těch, že tam všichni šli na zem vlastně pořádně potom, že jo, a udělali štíty a možná tak střílali z kopí, ale nelítali tam žádný prostě jako lodě a za mě tohle bylo trošku zklamání, no, ale jinak jako bitva na zemi je to super. Taková jediný stát, podle mě, co dokáže prostě ubránit proti takový síle, nebo... No to asi určitě. Ještě k té smrti Gamory, původně jak se domluvila se Star-Lordem, že on ji vlastně zabije, když tam ji získá, tak četl jsem, že v původní verzi Star-Lord neměl dokázat, nebo neměl na to ji zabít. Až na to pak se jakoby scénáristi shodli, že Star-Lord by to asi udělal nebo dokázal, tak vlastně on tam vystřelil nakonec ty, to vidět, no, ty bublinky. Že by to dokázal, no, což... Ty bublinky z toho, jak jenom tam... Víš, co jsem si ještě říkal, no, nevím, jak tady to jako funguje, že ten Kamen Reality, tak když ho měl malý kid, Thorovi, tak vůbec nevyužíval... Nebylo tam vidět jako využití toho kamene vlastně. Tady schopnosti, že jo, on vlastně s tím nějak tak bojoval a takhle. A nebo jsem si říkal jenom, že i ten kámen dokáže tak pracovat jenom díky té rukavici. Mimochodem ještě taková má zajímavost k té rukavici, Infinity Gauntlet. Ptali se režiséru, fanoušci, no, protože jako nevím, kdy si Thanos nechal udělat tu rukavici a režiséři odpověděli, že v období Age of Ultron. Což je ale zvláštní, protože tu repliku nebo prostě maketu toho měl Odin ty pokladnici. Takže teď nevím, jakože to... Nevím, tam to je prostě asi jako nedomyšlen, možná jako chyba, možná i trošku Marvelu, protože pak jsme vlastně viděli i vlastně na té planetě, nevím, jak se to teď jmenovalo, jak tam vlastně přiletělo to asi takové to kladivo, že jo. Že tam byl i další vlastně, jakoby další ta rukavice, že jo. Takže že vlastně byly asi tři nebo kolik, to už
to už se asi nedozvíme. Ale každopádně Reality Stone mi přišel v tom filmu jako úplně nejsilnější ze všech, jako používal ho úplně, jakože... Jakože fakt s ním... No, fakt ho tam jako dobře používal. Ve svém pecky, jako no. Právě Starro tam posral, jak tam chytili toho Thanose, že jak už mu skoro sundali ty rukavici. Posral to hodně. Vtipný mi bylo, že zrovna Tony mu říká, ať se uklidní. Přitom, když si vybavíš Tonyho v Civil War, když zjistil, že mu Bucky zabil rodiče, tak se tak taky nevěděla a zrovna on bude říkat jako Star-Lordovi, ať zachová klidnou hlavu. Je to možný, hlavně Tony se asi tak jako za tu dobu hrozně vyvinul, že od to je... prvního Aromena prostě arrogantní, prostě úplně jako hrozně prachatej člověk a teď už je to spíš prostě takovej ten táta stará se i o toho Spidermana, jak vlastního syna mi přijde, jo, že ten charakter se tam taky hodně posunul. Co tam ještě dodá k Infinity War, co je tam? Co bylo super, když jsem mluvil o té ruce, tak jsem se vzpomněl vlastně na Thorovo oko, jak získal. Jak byly hrozný teorie, že uvidí doktora Strange a doktor Strange mu vrátí vlastně v oko zpátky nebo něco. A nakonec prostě Rocket mu tam prostě šlehne v oko. A to bylo taky super, jako super scéna, taky jako zábavný a to. K tomu Strangeovi se určitě vrátím, jak vlastně odevzdal ten kámen času Thanosovi, přitom řekl, že by nevyměnil ani za životy Tonyho. Přesně, předtím to říkal. Asi si myslím, že je to vlastně jedna z těch budoucností, co on viděl. Co se musí stát, aby... Že asi možná, jestli třeba jestli to jednu válku vyhrál. Aby Tony žil, nebo něco takového, nebo jestli tak je to. No, rozhodně jsem zvědavý, ve 40, jak to bude pokračovat, četl jsem různý teorie, že hodně vlastně i vyšly fotky, kde vlastně je Cap, má tam Avengers 1, je to vlastně Ant-Man a Tony a mají na ruku nějaký hodinky, nějaký zařízení, takže se bude asi určitě cestovat časem, četl jsem teorie, že buď cestovat časem, nebo nějaký alternativní, ale teď režiséři vyvrátili, že by měl být nějaký alternativní vesmíry tam, že to už bylo moc komplikovaný. A co jsem řekl, cestování se s alternativní, pak že Ant-Man, on může do té kvantové říše a tam neexistuje čas a takhle, takže díky tomu by mohli cestovat časem. A ještě poslední teorie, co jsem četl, že to je jenom jak má Tony ty vzpomínky, jak může vizuálně ty vzpomínky, jestli víš, něco takového. Byla teorie, že si budou chtít jakoby sestavit tu rukavici dřív než Thanos. Takže uvidíme, no. Vlastně jsem hrozně zvědavý, co oni udělají vlastně... v čtyřce. Hawkeye by tam měl mít dost prostoru, nějaký svůj příběh, protože jako jsme to vůbec nevěděli. Vlastně Hawkeye i ten Ant-Man by měl být víc v té čtyřce právě, proto je dost možný, že se tam bude v té kvantové říši vlastně taky jako víc cestovat. Že vlastně mají získat tu rukavice dřív než on, dát dohromady kameny. I jsem četl, že Captain America ve čtyřce zvedne Mjolnir. Určitě, že to jsem hodně četl. On i v komiksu ho uzved, byl hoden. Přesně. Toho kladiva a četl jsem, že právě nevím, jako není to potvrzený, ale že bude on a Thor a budou bojovat s Thanosem právě a že Captain nějak zvedne to kladivo, ale že snad... Že což je taky další věc, že jo, protože to kladivo je zničený, že jo, takže se ho bude zase cestovat časem a uvidíme, jak to všechno bude. A vlastně, a prý tam jako Captain umře, no, v té scéně. Jsou všechno tohle hrozný spekulace, protože Avengers, ta trojka, to Infinity War bylo víceméně jasný. Že prostě tam bude nějaká válka s Thanosem, o ty kameny nekonečná, ale o té Avengers 4 vlastně furt nic pořádně nevíme, jako co se já tam přesně ale, bude já dít. Já jsem si říkal, já jsem si myslel, že normálně ještě ve trojice nezíská všechny kameny, jsem si myslel. Bylo to taky pro mě překvapení a nakonec jsem byl hrozně rád. Vlastně jak Marvel jak množili v trailerech, vlastně mu chyběli, že jo. Ještě je dobře, že jako Thanos tam nemusí brát jako úplně záporák a že on jako to myslí dobře. To říkám, to se mi hrozně líbilo. Takový jako úhel pohledu. Dostaneme se k potitulkové scéně, kde vlastně je Nick a Hillová. A teď vidí, jak tam všichni, že ty lidi mize a Nick, Nick vlastně zavolá Captain Marvel. Captain Marvel, přesně tak. Vlastně která bude mít samostatný film, nikdy
březnu roku 2019. A samozřejmě ten film by se měl ale odehrávat dávno před 90. letech vlastně. A mělo by být jakoby v tom filmu se odehrávat vlastně válka mezi rasou Kree a s králama. Což vlastně nějaká vesmírná válka mezi dvěma rasama, což bude určitě hodně zajímavý. Jo, a vlastně bude mít i návrat postav, vrátí se Phil Coulson, bude tam jako, jo, jako mladý, přesně, bude přesně, tam no. Mladý Nick Fury a... Bude tam třeba Ronan. Ronan se vrátí, a to se těším, protože já mám Ronana jako záporáka rád, to je jeden z mých nejoblíbenějších záporáků. A... Určitě, bude tam třeba vlastně Captain Marvel, jako Mar, pomlčka Vel, VL. Vlastně, což je úplně původní kapitán Marvel, který vlastně je to chlap. A ve filmu ho vlastně bude hrát John Woo, což je můj oblíbený herec. Nevím, odkud můžete znát třeba Sherlocka Holmesa, tam hrál vlastně doktora Watsona. A bude tam vlastně nějak jako pomáhat té rase Kree, protože on sám pochází z té rase Kree. A jsou nějaký jako ty věci, nebo ty teorie, jako že se dostane že na zem a tam se seznámí s Carol Danvers, která vlastně slouží jakoby vojačka pro nějaký asi americký, pro Ameriku. A tam se s ní nějak seznámí, já se s ní dohromady a ona s ním pak bude, podle komiksu teď teda, to vlastně nevím, jak to bude přesně ve filmu, že vlastně s ním nějak půjde do té války a tam se vlastně nakazí Carol vlastně DNA nějakou z té rasy Kree někoho a získá taky schopnosti. Ona má brutál schopnosti, ona je silná, ona vlastně, ona by se mohla, ona má se odolnost a tak jako Hulk. Přesně, ona je hrozně odolná, je imuná vůči všem jako jedům a plynům třeba. Vlastně třeba Rika lítá jakoby šestkrát rychlejší než zvuk, což je úplně brutální. A vlastně umí střebat energii a pak ji použít proti nepřátelům. Film jako ten Origin, že to bude... Že to nebude typická Marvelovka, že to právě bude v těch 90. letech, jenom mimozemská vlastně válka víceméně celý film, že jo? Mě jenom hrozně zajímá, proč když tak vezmeš, jinak figury zavolal až teď, proč třeba nezavolal už Avengers 1. Když to bude nějak vysvětlený, nebo... Doufám, že tam tohle bude vysvětlen. To je věc, kterou taky víš, jsem se nad tím pozastavil. Víš, co myslím, že jako už dávno nemohl zavolat Avengers 1, tam mohla přiletět, prosekat to. Že jako na toho jsem hodně zvědavý u Captain Marvel. Já osobně mě úplně nebaví ženský hrdinky, jakože... Víš, co myslím, jakože baví mě v tom týmu a takhle, přesně, ale koukat se asi třeba dvě hoďky koukat jako, jenom na ženskou. Třeba jako odisíčka toho... Wonder Woman nebyla to špatná, možná to je odisíčka zatím... Nejlepší film asi zatím, to asi souhlasím. Ale jako určitě to půjdu. Já když vím, že by to bylo být špatný, tak to prostě mám tak rád, že na to stejně půjdu. Tyko nás čeká v červnu Ant-Man and Wasp. No vlastně, nejbližší film vlastně, který teď bude, tak je Ant-Man and Wasp. To jsem taky zvědavý, tam vlastně záporačka bude Ghost. Ghost. Je to chlap, tady to bude ženská, která vlastně umí fázovat jako Vision, že prostě přesně. Prochází zdí. No, má se v tom filmu hodně cestovat v té kantové říši, že jo? Jo, oni budou chtít tedy zachránit tu ženu toho Henka. Takže na to jsem taky zvědavý, no jako trailer. Ant-Man je pro mě taková odreagovačka, není to úplně můj nějak extra oblíbený charakter. Baví mě v týmu, má prostě ty hlášky, tak jako Civil War prostě zabije hláškama. Baví mě Luis. Luis bude, je tam potvrzený zase skvělý vypravěč. Těším se na jeho... Na to se těší snad všichni, no. Jaký zase vyprávění. Mně se i líbilo, že vlastně v jednice, nevím, jestli byl i ve dvojce T.I. rapper, to je jako můj oblíbený rapper. No, načet jsem. Tak jsem byl rád, že jako by byl jako si zahrál Ant-Manovi. Jo, bude to skvělý, hlavně vás má mít vlastně stejně prostoru jako samotný Ant-Man v tom filmu, že nemá to být nějaká vedlejší postava, ale... Tak už jenom v tom traileru, jak si jistě krukou, jak Ant-Man se ptá Henka, že jako to je novinka, že ne. Takže jako vylepšil mnohem, že ho lítá takhle.
Ne. Trailer, jako, bylo to sranda. Jo. Je vidět, že už se toho asi tolik nebojí, že vlastně v prvním dílu fakt scéna, která pak byla vlastně ta mašinka Tomáš, až na konci vlastně jak to. Ale tady prostě jede auto pod autem, jenom se zvětší, boom, pak prostě, jo. On by se sám měl odehrávat po Civil Waru. Asi jo, vlastně, určitě před Infinity War. Že Ant-Man a Hawkeye nějak dostali nějaký domácí vězení za to ty události v Civil Waru, že. Mě právě zajímá, jestli třeba v potitulkový, třeba Wasp, jestli třeba se, když potom ho třeba nerozpadli, že byla taková jako motivace větší pro Ant-Mana, aby šel jako pomoct Avengeru. Víš? Jo, může se stát pak cokoliv, no. Takže něco takovýho. Ale jako určitě se těším, Captain Marvel. Pro mě bude bomba. Jo, čekají nás samý jako super film. Jako asi Ant-Man and Wasp. Od DCčka jsem, Aquaman bude v listopadu? Aquaman má být asi v listopadu, stejně pak má být Venom a... Jo, Venom. Čeká nás toho hodně. Venom. U Aquamana, jo, doufám. Víš, jako svým způsobem jako hodně fandím DCčku. Aby konečně udělal nějaký... Protože možná jako komiksy, možná nevím, jestli mám radši, ale jako spíš... Takhle, komiksy jsou pro mě líp jako napsaný a to, ty příběhy. Ale není to pro mě tak super, protože mám radši ty charaktery od Marvelu. Ale souhlasím s tím, že jsou asi ty komiksy od DCčka líp jako napsaný a udělaný. Jo. Oni se právě ptali nedávno těch bratů Russových, co režírujou Infinity War, jestli by někdy režírovali něco od DCčka. Oni řekli, že ne, že prostě, že prý se s těma postavama špatně pracuje, že skoro všichni Justice League jsou jako hodně mocný, tak se s nima člověk nemůže tolik stotožnit. A že jediný charakter, když už by si měli vybrat, s kterým se dá dobře pracovat, je Batman, což já souhlasím. Určitě. Batman je jako můj celkově nejoblíbenější hrdina. Ale on tak vezmeš, tak jako jsou hodně mocný, no, že Superman, že jo, to je... Je, všichni jsou tam prostě nějaký fakt hodně mocný. No nevím, jestli se do teďka nějak s těma špatně pracovalo s těma postavama. Tak ono šlo to udělat všechno líp, určitě, no. To je proto, že viděli u Marvelu, že prostě to a snažili se to dohnat a neudělali vlastně tu postupnou návaznost jako Marvel, že vlastně navazoval postupně všechny ty filmy fakt na sobě, až dostal třeba prvním Avengers a že oni to zkusili takhle hned a... Jasně. Uvidíme. Mimochodem Deadpool, byl jsem teďka ty taky, bavilo mi to, Hláška za hláškou, úplně skvělý, no. Začátek vlastně, jo, mimochodem, bylo to teďka, co bych říkal, budou spoilery, takže jestli jste neviděli, tak přetáčejte, nebo jestli vám nevadí spoilery, tak klidně koukejte dál. A máš ten začátek, on tam bojuje s těma mafiánama, nebo s kým tam něčím. No, vlastně začátek byl hodně takový. Pak je vlastně tam ta smrt ty Vanessy. Ty Vanessy, no, jasný. Posunu. Mně to nepřišlo, no jak je to Deadpool, tak jakoby, no nevím, jak to mám říct, že ta smrt mě jako, to nepřišlo mě nějak jako dojem, víš co myslím, jako, že někdo umře, víš co, je to prostě takový Deadpool. I jak tam pak probíral po té smrti v tom baru s tím svým kámošem, jak on se jmenuje. Tady si vůbec nemůžu vzpomenout jméno. Jo, toho kámoše, je toho Brylovna. To je jedno, si vůbec nemůžu vzpomenout. Potom vlastně probírá, že on je v truchlí, že jo, Deadpool. A že on je, to ty hlášky, asi to úplně jako... Ne, bylo to super. Nevžijí se do toho, že to je nějak smutný, jako tolik bych řekl. Pak vlastně on se přidává k X-Menu. Skvělý, jo. Je hrozně... Zabila mě scéna, jak jsou zase v Xavierově škole. A Deadpool vlastně říká, že by si přál aspoň jeden ten charakter X-Menu, jak je slavný. A jak prochází a za ním to jsou... Yeah, to bylo super. Místě tam Xavier... Hodně. To bylo fakt jako rychlostný, že jsem taky si postřehl. Jsem si říkal úplně, a on nevidí, víš co. Je hrozně vtipný, jak si Xavierový škole není nikdo jiný než Colossus, Nagasonic a teď ta nová, to je Kyoka. Okay. Říkám dobře to jméno. Asi jo. Tak,
Já se vždycky líbí, jak tam prostě někdo je v té X-menovské škole, protože máš, když si pustíš X-meny, tak ta škola úplně plná místo studentů a takhle. Což je super, vlastně vědnice i Deadpool říká, že studio se nemohlo dovolit, víš co, že ty jiný to, no. On tam byl se jako dostali na to malý rozpočet, na tu jedničku. No určitě, no. A povedlo se, jo, že krásně vyšlo dvojka, no. A pak vlastně jde řešit ten případ s tím klukem. Tak jako, no, už si nevzal, že pomáhá, jak se jmenuje ten kluk. Vypadávají mi hrozně jména. A vlastně je tam zabije Deadpool, to zase posere. Zabije toho z toho ústavu, jak tam vlastně... Je, ne, to bylo super v tom ústavu. A zavřou je, dají jim ty obojky vlastně, takže Deadpoolovi nefunguje regenerace, ale se umírá. Schopnosti vymazání, no, hezký schopnosti. V tom vězení se mi líbí, jak ten tlustý kluk, takže si musí vybudovat respekt, víš co? Ne, ten byl fakt skvělej v tom vězení, prostě i pak u toho jídla prostě dostal na držku, ale fakt zvedl se znova prostě. Mimochodem, doporučím ti film, kde hraje taky tady ten kluk, nevím, jak se jmenuje, ten herec, jmenuje se to Hon na pa člověka. A režíroval to ten Waititi, jak režíroval Ragnarok. Jo, Ragnarok. Tam se kouky, hraje tam tady ten kluk a taky jako je to zabitý. Ne, bylo to asi skvělý herec, no. Jako zahrál to dobře, tohle to. Jak se tam chce vybudovat, má tu propisku furt u sebe. Propiska vlastně, jo. Se mi líbí, je tam přijde ten frér z toho kriminálu. A on se jmenuje nějak Black, taky nevím. No, no, no. A Deadpool P. I'm white, wait, Wilson, so... Jo, ne, jako rasistický narážky, tak... Jo, na Cable, na Cable. Vlastně, jak se tam pak objeví Cable, já jsem čekal, že bude mít nějakou jinou motivaci, že bude chtít nějak jakoby zachránit budoucnost, víš? Že nepůjde úplně o tu jeho... No, celkově Cable pak, jako, byl skvělej, jako, když bojoval, byl skvělej, ale celkově... Mě jako zklamá to jeho motivace a vlastně taky pak dopad. Ta motivace byla zvláštní, ale jako George Brolin, aby řekl si dobře, jak poradil s tou roli. Jako... Určitě, jako zahrál to skvěle. Jak to, tam, co měl ve scénáři, zahrál on skvěle. Jak se tam vlastně objeví v tom vězení, jak bojujou, že jo, Deadpool, a se líbí úplně. Úplně, jak doseš, a Deadpool. Já jsem Batman. Ne, to byla fakt skvělá scéna, prostě já jsem se řekl všichni. A mně se hrozně líbí v tom Deadpoolu, tam je tolik odkazů na tolik filmů, Základní instinct. A to se mi na tom filmu líbí fakt jako úplně nejvíc, no, že jsou tam... Ještě vlastně, jak on ví, on v komiksu Deadpool ví, že je v komiksu, a tady jakoby ví, jak, že je ve filmu, že tak... se vždycky baví s těma divákama, to je super. Pak... on tam dává dohromady to X-Force. Ten tým. Skvělý. A to je vlastně Domino. Ona v komiksu nějak ovládá fakt... tu pravděpodobnost. No, nějak, ale tady se mi to fakt štěstí. Strašně líbilo. To štěstí, to byla fakt jako skvělá vlastnost. Já jsem teda nečekal, že hned pochcípá. Nečekal to asi nikdo, musím říct. Ale o to bylo super. Zase jako, byl by to hrozně přeplácený. A jo, spíš to byla podle mě i narážka na to, že všichni dělají týmy, víš? Avengers, Just League. V Thorovi byl taky tým, že jo? Prostě Avengers a to. To je taky udělal tým, ale všichni okamžitě prostě pochcípali nějaký. No. O to bylo víc super a byla aspoň víc čas na Deadpool, že jo? Než tam to. Úplně jak tam. Všichni na bombu, si viděl. Bylo to skvělý. To se jmenuje X-Force, to není moc originální název. Potom je vlastně ta scéna, ten boj s Cable. Pak je tam Juggernaut, jak se tam objeví. Já jsem to četl někde, se objeví. To je asi jediný, co bych vytknul Deadpoolovi dvojice, ale tam potřeboval nějakého záporáka pořádného, nebo víš co myslím? No, že tam fakt jako nebyl nikdo jako no, hodně... Juggernaut jsme viděli v X-Menu trojice. Jako vlastně ho tam vysvobodí ho tam, Deadpool a jak ho tam rozhodli, jak mu rostou ty nohy, ne? To byla úplně brutální scéna. A on právě udělá to s těma nohama, to co no, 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 no. V tom základní instinkt tom filmu to udělá. To bylo. Jirka. A i tam vlastně přijde Cable, se domluví s nima. Pak ještě jdou. Je, to bylo skvělý, tak jako, stojí za váma, že jo, ale jenom Cable fakt to. A mi se skrýbí, jak se zdraví Deadpool s tou Kyoko, okay.
Jo, ahoj, ahoj, jo, to ahoj, vej. Vždycky pozdraví. To bylo taky skvělý. Skvělý byl taxikář, prostě celý film taková rozdopadla. Do Pindr mě bavil, chce prostě celou dobu chce být, co to říká, nájemní vrah, nebo co chce být. Ten byl fakt skvělý, tohle je skvělý zvládnutý charakter. Víš, co mě dostalo? Že tam nebyl Stanley. Nevšel jsem se taky, no. Jo, já jsem to i čet předtím, už na Facebooku někde. A vlastně, že tam není Stanley, říkám, to je blbost, nikdy tam být musí, že? Asi naschval. Ale v tom původním traileru, jak Deadpool běží do té budky, jak se tam převlíká. No, a tam je Stanley. No. Už konec toho filmu není, no. A takhle, já jsem furt čekal, kde tam bude. A nic. Trošku zvláštní je to, na jednu stranu. Pak ta poslední bitka, kdy vlastně jsou v tom dětském domově, nebo kde. No, někde tam. A vlastně Deadpool se furt snaží dokázat, že ten kluk, že bude hodný, že ho dokáže zvrátit. Pak vlastně Deadpool, jak má ten obojek, tak chytne to od Cable, jak tam umírá. A ty furt čekáš, jak on vždycky, ještě neodcházím, ještě furt jsem tady. A zase umře, víš se od vás vůbec nechce a takhle. Což pak tohle mě jako hodně překvapila ta scéna, že vlastně místo toho, aby mu teda sundali ten pásek, jo? Já jsem si říkal, proč mu to nesundali, jako. Aby se zregeneroval, tak vracili kvůli tomu celý čas, aby mu tam dal prostě mince. To je zbytečný, že on Cable říkal, že má poslední, aby se vrátil v čase. To jsem si říkal, že to jsem rovno mohl sundat na tom boji, jako. To bylo hodně zvláštní, jako. Ale to je to prostě, když to přišel s chvilkama jak parodie trošku, víš, že tam těch narážek jako na filmy, jako Star Wars. I na toho Logena, že jo, kolik tam bylo narážek, už na začátku. Mimochodem, Ray Reynolds, jakoby představitel Deadpoola, furt usiluje o to, aby Hugh Jackman se vrátil, aby se objevil Wolverine s Deadpoolem. Mimochodem, scenáristi chtěli použít Chrisa Evansa, ale to měl cameo v Deadpoolovi. To někdo mi volá, zase to. A on se tam měl objevit, když nabírá do těch X-Force. No. Ale neměl se objevit se jako Captain, protože nemůžu ho použít. No, jasný, ale měl se objevit, on hrál Human Torch, jestli jsi viděl. Viděl, no jasný, určitě. Asi jako Human Torch. Škoda, že to se to nestalo. A i jsem četl, že ty scenáristi by rádi do budoucna použili někoho Marvel Cinematic Universe, právě že by použili třeba Captaina, kdyby Chris Evans ještě hrál dál. Představ si toho prostě, Captain jak je čestnej, prostě nemluví no, prostě ne, Deadpool. Nebo Tony s Deadpoolem by byl top. No celkově takovýhle prostě charakter. Takže Deadpool určitě je to super, nasmál jsem se, akce dobrá. Jediný mě tam asi fakt chybí nějaký záporák. Nějaký pořádný záporák, no jako bojoval, protože Juggernaut OK, to boj s Kolosem, taky pecka. Jenom říkám, no tady to mi asi chybělo pár věcí, ale jako odcházel jsem, já jsem si nedělal ani moc úplně nějaký očekávání. Já jsem jako šel na Deadpoola prostě s tím, že to bude jízda od začátku do konce, ale nečekal jsem jako nic jako extra, že bude nějaká. To určitě no, jakože určitě Deadpoola doporučuji. Super akce, nasmál jsem se brutálně, pecka. Jako pecka za mě, pecka, asi další film, který prostě chceš vidět, ne? Uvidíme, snad už, někde jsem četl, že nemá být už pokračování, že už má být jenom X-Force, uvidíme, necháme to, zlobil za pokračování, no co, jako, myslím, že jsme toho řekli dost, myslím, že na poprvé toho je dost, a uvidíme, ani nevíme, co z toho videa jako vznikne, ale jsme to dali fakt narychlo, budeme rádi určitě za váš feedback do komentářů na komiksovky.cz, nám prostě pište, co vylepšit, nebo co byste si přáli, aby jsme dělali za videa. Cokoliv nám tam napište. Do popisku vám dáme určitě link na náš Facebook a tak dále, abyste mohli sledovat naše stránky. I chceme určitě poděkovat všem, co sledují stránky, protože je to super sledovat, že jakoby komentujete, projednáváte to s náma, všechny ty věci. Je hezký mít nějakou odezvu na to, no, když už to člověk dělá vždycky, nebo takže krásný. Takže tak, my se uvidíme pak v dalším díle.
Určitě budeme rádi za odběr na našem kanále, když dáte a budete sledovat další videa. Za mě to asi všechno. Sledujte filmy, čtěte komiksy a zase někdy čus.